Słyszeliśmy Słowo Boże. Cyryla Metodieje, apostolu naszych uzyn. Myślę, że nie ma moc. Wielki smysł probiera dnes jej životopisy. To wszyscy plus minus dobrze znamy ze szkoły. Nasi słuchaczki apostolowe nam ukazali cestu, że tady musi působit nowie, nowym a zrozumitelnym stylem przetłumaczyć to stare. A przytom stale aktualni, a tymto sposobem také przedat tady Biblię. Kiedy żywie tłumoczy, czym żyjemy, co nas fascynuje, czego jsme plni. A wszak logicky, najdřív to musím wiedzieć, komu se mu wierzy. A víra musí być w prawdzie żywa. Kristem stale znowu a nowie fascynowany. Duchowny život není takové perpetuum mobile, nevystačíme si s tím, co jsme se kdesi v dětství naučili, načerpali. Víra, aby byla živou vírou, musí být především žita. Žita s Bohem. A to připomněli Cyril s Metodějem, když vystupnili našim předkům poklad víry. Ne pro dobrý pocit, že jsme už kulturním národem, ale aby naše víra neumřela na podvyživu, aby měla stále přísun vyživný látek. Boží slovo promlouvalo našim předkům a pomohlo jim přilnout více a pevněji k Pánu Bohu. Bůh promlouvá i dnes k nám všem. Nenahavejme ho mluvit na prázdno. To ne, že on se potřebuje nějak vymluvit, to my potřebujeme být jeho slovem. Pak dědictví Otců opravdu nepomíne, a dědictví Otcu opravdu zachováme i pro budoucí generace. Amen. Bože, co zračil před tisíci roky, rožatí Otcům, víry světlo blahé, jež to si řídil apoštol.